zdravím všechny svoje příznivce, a to jak ty stávající, tak nově příchozí, u tohoto poselství na měsíc listopad 2023. Podíváme se spolu na to, co nám tento měsíc přinese. Věřím tomu, že bude hodně silně transformační, protože během listopadu nás čeká energetická brána 11.11, která bude 11.11.2023. A právě v tento okamžik máme možnost posunout se zase o kousek dál. Je to období takzvaného kvantového skoku. Tak, já se teď podívám na tarotové karty a zeptám se na to, jaké energie k nám budou proudit během měsíce listopadu. Tak, jaké energie k nám budou proudit během měsíce listopadu 2023? Je to výklad obecný, zaměřuje se především na nás Čechoslováky, takže berte v potaz to, že osobní výklad a osobní rozbor je úplně někde jinde. Toto je čistě orientační vhled do energie měsíce listopadu. Se podíváme na to, jaké karty nám tam vyšly. Máme tady sedmičku holí. To je energie hodně náročná, protože my si potřebujeme ustát to svoje. Potřebujeme se naučit stát naplno ve své vnitřní síle. A je tam také upozornění na to, abychom se nenechali rozhodit tím, co se děje kolem nás, to, co se děje venku. Nemáme tomu dávat příliš pozornost, protože to, čemu dáváme pozornost, tak to pochopitelně roste. Především bychom se měli zaměřit sami na sebe, a měli bychom pracovat i s hlubokýma emocema, protože ten štír, který v listopadu působí, tak vytahuje na povrch všechny ty nespracované emoce, které tam byly někde v hloubi ukryty. A tam je důležité uvědomit si například i to, zda máme zpracované rodové vzorce, rodovou karmu, vlastně něco, co si neseme z minulosti, co nám předali naši předkové, a není to v této době už vůbec žádoucí. Je to něco, co nás omezuje a není to vůbec dobré tento program aplikovat v našem životě. Naopak, my se potřebujeme zbavit všeho, co nás zatěžuje, co nás omezuje, zkrátka osvobodit se od svazujících programů. Pokud si s tímto nevíte sami rady, nebojte se a oslovte mě. Věřte tomu, že společně to řešení najdeme a vy se dokážete oprostit od něčeho, co vám hodně komplikuje život. Další karta je hvězda. To navazuje na tu předešlou kartu a hvězda ukazuje na to, abyste měli na paměti, že ten vesmír je všemu nadřazený a že se o vás postará. Hvězda symbolizuje jakési požehnání zhora. Jedna velká hvězda a kolem ní je sedm malých hvězdiček.
Tady ty malé hvězdičky symbolizují jednotlivé oblasti v tom našem životě. Dalo by se to připodobnit také k 7 základním čakrám. Hvězda říká, že máte požehnání, pokud konáte všechno v souladu se svojí duší, pokud to konáte svým srdcem a dokážete vytvořit kolem sebe energii nebo atmosféru, která je prospěšná nejenom pro vás, ale také pro ostatní lidi. Další karta, která tu vyšla, tak je 7 pohárů. To je obrovská roztříštěnost, to je přesně energie, kterou možná budete vnímat v tom smyslu, že budete mít tendence soustředit se na hodně věcí. Pro vás je ale nejdůležitější najít si ten svůj jeden jediný pohár, kterému dáte tu pozornost. To ostatní vás bude jenom rozptylovat. Vy si potřebujete určit, který ten pohár je pro vás. Zda je to tento nebo tento. To já už nechám na každém z vás, co si do toho poháru dosadíte. Pochopitelně jednotlivé poháry zase symbolizují tu určitou oblast v našem životě. A pozor na to, aby nedocházelo k nějaké iluzi, že se něco spraví samo. Nespraví se samo nic, pokud vy k tomu nepřiložíte ruce k dílu, jak se říká. Je potřeba přiložit vaše ruce k dílu. Samo se to neudělá. No, tady je další karta a to je 8 mečů. Meče symbolizují myšlenky a tady to vidím na energii, která bude lidi doslova uvězňovat v takovém začarovaném kruhu. To je přesně to, že vaše myšlenky si vytváříte vy sami a tím pádem si také kolem sebe stavíte toto vězení. Když si všimnete, ta žena má tady zavázané oči. A to je z toho důvodu, aby šla do svého srdce a vycitovala srdcem. Přesně to se chce po vás. Nedívejte se kolem sebe svýma očima, protože mnohé věci mohou být iluze. To je přesně tato karta. Dívejte se svým srdcem. A to tak, že naciťujte pocity, které z toho všeho máte. A to je tam důležité. Potom i ta hradba těch vašich strachů, obav, nejistot a já nevím, čeho ještě padne. Spodní řada, tady je 2 mečů. Opět je to karta z oblasti myšlenek a jde o to, abyste se správně rozhodli. A pokud se máte správně rozhodovat, je potřeba se rozhodovat srdcem. Ta žena má právě skřížené ruce na srdci a dává do toho vyloženě jenom ten svůj mozek. Ale tam je důležité propojit jak ten rozum, tak to srdce. Tam je důležité především uvědomit si tu moudrost. A ta moudrost vzniká jedině tak. Navíc, abyste šli do srdce, je to další upozornění, nebo další symbol, a to je ta voda. Tady je ta vodní plocha vzadu. A voda symbolizuje naše emoce. A ty emoce my vnímáme úplně nejvíc ve svém srdci. Důležité bude, abyste se rozhodovali vaším srdcem. A opět žena má zavázané oči, tak jak tady. Navazuje to pěkně na sebe. Pořád je to o tom, abyste si uvědomili, že to, co vidíte kolem sebe, může být iluze, ale to, co cítíte ve svém srdci, to je skutečnost. Potom je tady krásná karta, což je 9 pohárů. Těstí, naplnění. Na emocionální úrovni můžete pociťovat i radost, pokud se dokážete správně rozhodovat. Zase ty karty na sebe krásně navazují. Tam byla ta 2 mečů a teď je tu 9 pohárů. Pokud vy vysíláte ze svého srdce vděčnost, pak vám do života proudí hojnost. Tady je to krásně na tom vidět. Další karta je tady poustevník. No a ta nám říká to, že máme jít někam, kde nás nebude rušit naše okolí. Ten poustevník záměrně odešel ze společnosti, odešel z té civilizace a stojí na okraji propasti.
Ta propast symbolizuje ten krok do neznáma. Všimněte si, on si svítí na cestu lucernou a to je to vnitřní světlo. To je to, co vy máte v sobě objevit. A proč máte jít víc do sebe? A to je stav, kdy vy se odpoutáte od toho vašeho okolí natolik, že se ponoříte do svého nitra a budete si klást otázky typu, odkud jste přišli, odkud pocházíte, co je vaším životním úkolem a podobně. Uvidíte, že ty odpovědi vám budou přicházet. Ten poustevník svítí na cestu nejenom sobě, ale také ostatním lidem, protože se stává jakýmsi průkopníkem, který dokáže ty lidi vést, dokáže jim posvítit i na tu jejich cestu. Ještě mi tam k tomu chodí, že se máte více ponořit do svého nitra i v případě, že hledáte řešení nějakého svého problému, protože je dokázané, že ve velké společnosti, kde každý člověk vyzařuje nějakou energii, jste těmito energiemi tak trochu blokování a vy potřebujete na to, abyste našli to řešení, ten svůj vnitřní klid. A když se sklidníte, stišíte a svým způsobem se distancujete od té společnosti, tak vám budou skutečně přicházet nápady, které by vám jinak nepřišly. No a potom je to poslední karta a to je osmička holí. A to bych řekla, že skutečně může symbolizovat ten kvantový skok, protože hole jsou o té energii, kterou my máme ve třetí čakře, což je životní energie, vitalita, takový ten elán, zápal a chuť do života. A osmička holí navíc symbolizuje také velmi rychlou událost. Je to karta časová. A většinou se to odehrává tak rychle, že se nestačíte ani zpamatovat. Tak, a teď jsou vztažnosti. Takže je tady sedmička holí a dvojka mečů. Jak už jsem říkala na začátku, je potřeba si stát za svým. A je potřeba se také rozhodovat svým srdcem. Důležité je, abyste skutečně to, co cítíte ve svém srdci, projevovali i navenek. To je tato kombinace. Tak tu máme hvězdu a devítku poháru. Pokud vy budete ze svého srdce vysílat vděčnost za to, co máte, a nebudete se soustředit na vaše nedostatky, pak máte požehnáno. Přesně toto je kombinace těchto dvou karet. Máte zhora požehnáno ve všech oblastech, kde zapojujete svoje srdce a jednáte svým srdcem. Další dvojice je sedmička poháru a poustevník. Toto souvisí s tím, že abyste nebyli v té iluzi, tak je potřeba jít do svého nitra. To je ta introspekce, jak jsem o tom mluvila, že když se ponoříte sami do sebe, tak zjistíte odpovědi na otázky, které byste jinak nezjistili. Pouze tehdy, když dokážete fungovat sami za sebe a dokážete sami pro sebe nalézt to nejlepší řešení. A zpravidla to bývá takové řešení, které pomáhá nejenom vám, ale také těm ostatním kolem vás. Tak, no a poslední dvojice, to je osmička mečů a osmička holí. Jsou to dvě osmičky. Osmička symbolizuje rovnováhu a je to vyvážení principu. Je to vlastně o tom, abyste si přestali tvořit toto vaše omezení, tak jak tady vidíte, ale naopak šli do svého srdce, proto ty zavázané oči, jak už jsem říkala, naciťovali tím srdcem a teprve potom, když se naučíte takto pracovat, tak se vám budou doslova v životě dít zázraky, protože vy si dokážete přitahovat hojnost v takové míře, jak vy chcete.
Myslím, že toto bylo z tarotového výkladu všechno. Teď se podíváme na to, jak máme tyto energie správně pochopit, uchopit a zpracovat. K tomu si vezmu Osho Zen Tarot, protože Osho Zen Tarot jde hodně do hloubky. Takže opět je to obecný výklad, opět je to zaměřeno na Čechoslováky. Individuální výklady poskytují, ale to už je úplně o něčem jiném. A máte možnost samozřejmě se objednat jak na osobní sezení, tak na výklad online. Tak, měsíc listopad a jak máme jeho energie správně pochopit, uchopit a zpracovat. Dáme na bok. Je tady velice krásná karta důvěra. Důvěra je přesně ten princip toho, čemu věříte, to roste. To posilujete. Tady mě to evokuje vyloženě to, abyste se naučili více věřit tomu životu. Ne tak, jak vám ho někdo prezentuje nebo se snaží prezentovat, ale tak, jakým způsobem vy s tím životem dokážete komunikovat. Dá se říct, že pokud dokážete komunikovat s energiemi vesmíru a s energiemi Matky Země, tak můžete mít plnou důvěru v ten váš život, protože obě tyto energie se o vás svým způsobem postarají. Když si všimnete, tak ta postava na té kartě letí volným pádem. No a po vás se chce, abyste si dovolili pustit se všech omezení a dovolili si takový imaginární volný pád. Protože jedině tehdy, když se položíte do toho vašeho života naplno, tak vás zanese přesně tam, kde vás chce mít. A to je tady to růžové. A růžová je barva nesobecké lásky. Modrá je barva komunikace. Takže když si to umíte správně vykomunikovat mezi vesmírem a Matkou Zemí, tak se nemusíte vůbec ničeho bát. Je to opět jakýsi krok do neznáma, a navíc tento krok do neznáma vám nabízí nové příležitosti. Je to příležitost pro nový začátek, pro něco, co byste měli udělat na základě toho, co cítíte ve svém srdci. Nevědomé úrovni je bojování. Tady vnímám hodně napětí a jde mi tam, že se to bude projevovat zejména u těch lidí, kteří se nechají ovlivňovat tím, co se děje tady venku. Tady je hodně konfliktů venku, hodně, hodně, hodně. A bude se to přenášet i do vás, protože i ve vás se bude odehrávat konflikt, ale vnitřní. A je možné, že se ve vás budou prát emoce takovým způsobem, že i když jste se je snažili ututlat, utajit nebo někam schovat, tak budou vyplouvat na povrch. A bude to zejména u takových témat, která nemáte zpracované. Proto vám doporučuji pracovat na těchto emocích, pokud jste ještě nezačali. A klidně mě můžete oslovit, pokud si s tím sami nevíte rady. Ráda vám s tím pomůžu. Na vnější úrovni je ticho. Je to energie, kterou je potřeba přijmout. I když možná máte pocit, že není kam jít, že nevíte, co máte dělat, jako by bylo ticho po pěšině nebo ticho před bouří. Dovolte tomu tichu, aby přetransformovalo něco ve vašem životě. Něco, co už vám neslouží. Něco, co vás neustále k něčemu burcuje. Zkuste to ticho přijímat
jako energii, která je pomáhající, protože i to ticho někdy občas potřebujeme. Rozhodně se na to nedívejte jako na nějakou stagnaci. Stagnace to není. Naopak, řekla bych, že je to spíš takový způsob rovnováhy mezi nebem a zemí. A je to jakési uvědomění. Uvědomění toho, že ten vyšší princip je vždy nadřazený tomu nižšímu. Tak co máme pochopit? Oslava. To je krásná karta. Ona vlastně ukazuje na to, abychom si nekazili den nějakýma špatnýma myšlenkama a špatnýma pocitama. Jde o to, že se potřebujete uvolnit a naladit se na to, že je to přirozené, umět se radovat z maličkostí. My v dnešní době moc těch radostí nemáme, ale právě důležité je naučit se radovat i z maličkostí. Tady vidíte tři ženy, které se radují proto, že prší. Někdo by mohl třeba frflat na to, že prší a nemusí se mu to líbit. Ale já říkám, že když prší, tak matka země se čistí, protože země potřebuje vláhu. Když si všimnete, tak tady je i dokonce vidět to, že ty ženy tancují. A já říkám, dělejte to, co máte rádi. Dělejte to ze srdce. A klidně to může být i tanec. Nebo můžete zpívat, nebo můžete psát básničky, nebo můžete tvořit něco jiného, to je úplně jedno. Ale dělejte to ze srdce. A finální karta je přijímání. To je čistá ženská energie. Když si všimnete, tak tady je bytost, ženská bytost, která místo hlavy má lotosový květ. To je z toho důvodu, že vypla ten rozum a soustředí se především tady na tu energii toho srdce. Naučila se přijímat všechno, co jí ten život přináší. A jde to hodně do hloubky, proto je to vlastně karta v elementu vody. A emoce symbolizuje ta voda. Dokonce bych řekla, že to hodně souvisí i s tím štírem. To znamení štíra, které teď máme, tak vytahuje právě z hlubokých vod, protože štír je vodní znamení, to, co nemáme zpracované. A učí nás, jakým způsobem to máme přijímat. Důležité je, abychom sami sebe přijali i v té podobě, jaká se nám třeba vůbec nemusí líbit. Ale jsme to my. Patří to k nám. Naučit se přijímat svým srdcem, co nám ten život přináší. Tak, toto byl Ošozen Tarot. A mám tady ještě jeden výklad, který udělám z karet bájných a magických jednorožců. A bude to takové doporučení na závěr. Tak, doporučení na měsíc listopad. Vytáhnu tři karty. Zbytek karet dám na bok. Tak. Splněná přání. Velice krásná karta. A jak vidíte, tak je tady zlatožlutá a zelená. Tyto barvy tu převažují. A to z toho důvodu, že když ze svého srdce, které právě symbolizuje ta zelená barva, vy budete vysílat vděčnost, tak ten vesmír vám bude vracet tu hojnost přes vaši třetí čakru, což je ta žlutá barva nebo zlatožlutá barva. Když se naučíte pracovat s tímto principem, tak uvidíte, že se vám daleko líp bude zhmotňovat to vaše přání ve vaší realitě. Tak, další karta je rozhodnutí. Tak to už jsme měli v těch předchozích výkladech, že se máte rozhodovat především ve svém srdci, že máte naciťovat srdcem to, co cítíte. Ale důležité je to rozhodnutí udělat. Proto vidíte i toho jednorožce, jak se vlastně dává do pohybu. Právě po vás se chce také,
abyste neseděli a nečekali, ale dali se do pohybu. Abyste se už konečně rozhodli, co vlastně chcete. To bych řekla, že je pro některé z vás, protože já věřím tomu, že většina mých posluchačů a příznivců to ví. A možná jenom řešíte nějakou otázečku typu, co byste měli dělat dál, tak je potřeba učinit to rozhodnutí. A zase na základě té introspekce jít do svého nitra a ptát se. Ptát se toho vyššího já. Další karta a poslední je tajemství. To tajemství, to je velice širokospektrální energie. Jednak někomu to může evokovat tu knihu Tajemství, která popisuje, jakým způsobem si má člověk přitahovat svoje splněné přání do života. A nebo to může znamenat také to, co nevidíte. To je utajeno. A toto přesně dělá ten štír. To znamení štíra jde hodně do hloubky a vytahuje z těch nejhlubších vod všechny ty nespracované vzorce, všechny ty programy, které jsou tam hluboko někde uloženy a které jsou pro nás vlastně takovým tajemstvím. A opět je to taková výzva pro vás, abyste konečně začali pracovat na těch svých programech, nežádoucích vzorcích chování, které tam máte od svých předků, od učitelů, od různých autorit, které ale nebyly dobrými autoritami nebo nebyly správnými autoritami. Těch programů tam klidně může být i víc. Takže toto by bylo takové doporučení na závěr. A samozřejmě, pokud byste se tím chtěli ještě více do hloubky zabývat, tak se můžete připojit ke mně do facebookové skupiny Harmonické bytí, kde vás ráda přivítám. A co je k tomu potřeba udělat? Akorát mě napsat e-mail, že se tam chcete přidat. To je z toho důvodu, že na Facebooku figuruje spousta falešných profilů. Tak já bych chtěla mít jistotu, že se tam přihlašuje opravdu živý existující člověk a ne jenom nějaký robot. Z toho důvodu budu moc ráda, když mi napíšete ten e-mail a já vás potom navrhnu do té facebookové skupiny Harmonické bytí. Takže pokud mi napíšete ten e-mail, tak vás moc ráda do této facebookové skupiny přidám a moc ráda vás v té skupině také přivítám. No a to už by ode mě bylo opravdu všechno. Jsem moc ráda, že jste se na video dodívali až do konce. Věřím, že mnoho z vás toto téma oslovilo a že v tomto inspirativním videu možná najdete také odpovědi na některé svoje otázky. Mějte se moc krásně. Děkuji vám všem za pozornost a za podporu, kterou od vás dostávám v podobě lajků, odběrů, doporučení a ještě jiné zpětné vazby. Budu moc ráda za vaše komentáře, které máte možnost psát dole pod toto video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát palec nahoru. A můžete jej také sdílet se svým okolím, přáteli a známým. V případě, že chcete sledovat videa z mého YouTube kanálu, budu moc ráda také za to, když si přidáte i jeho odběr. Jestliže chcete dostávat upozornění na nové videonahrávky, nezapomeňte kliknout na zvoneček. Moji tvorbu můžete sledovat také na Facebooku, Instagramu anebo TikToku. E-mailová adresa, na kterou mi můžete psát, je harmonizace.caker@seznam.cz. Na tento e-mail můžete posílat také svoje dotazy a objednávky ohledně mých služeb, jako je kvantový přepis paměti duše, individuální rozbor starotu, včetně poradenství, anebo koučování pro rozvoj duše.
Jestliže vám padlo do oka něco z mojí umělecké tvorby a máte zájem o některé z mých výtvorů, ať už se jedná o osobní transformační obrazy, obrazy podle Feng Shui, harmonizační mandaly, mandaly podle Feng Shui, harmonizační čakrové pásy a prostírání, nebo autorské šperky z minerálů a krystalů, neváhejte mě kontaktovat. Výrobky jsou tvořeny na základě data narození, jména a příjmení a jsou nakvantovány tak, aby nesly v sobě přesně to, co daný člověk právě potřebuje. Věřím, že v tomto videu naleznete mnoho odpovědí na svoje otázky a já se na vás budu těšit u dalších svých videonahrávek nebo inspirativních rozhovorů se zajímavými hosty opět naslyšenou. S láskou, Jana Arkana.